Vláda prohlásila pražskou vilu Bertramka za národní kulturní památku. Objekt, který je úzce spjatý s pobytem skladatele Wolfganga Amadea Mozarta, tak má nyní větší šanci na to, že se dočká komplexnější rekonstrukce. Usedlost je totiž ve špatném technickém stavu a kvůli opravám je už 2 roky zavřená. Vláda se rozhodla na základě víceméně takových 2 faktů. Jednak v programovém prohlášení, ale spíše řečeno v kulturní strategii máme akcentováno Mozartovská výročí, máme tam Wolfganga Mozarta a jeho spojení s Prahou a myslím si, že Bertramka a Mozart k sobě skutečně patří, takže to byl jeden důvod. Druhý důvod je, že samozřejmě tato vinařská usedlost, příměstská vila, letní sídlo, má samozřejmě svou urbanistickou hodnotu. Nyní se Bertramce díky statutu národní kulturní památky blízká na lepší časy. Ministr kultury Antonín Staněk chce totiž jednat se všemi zúčastněnými stranami, včetně magistrátu, o její další rekonstrukci. Já už jsem požádal o svolání, řekněme, takového kulatého stolu, u kterého bychom se měli sejít jak s vlastníkem, mozartovskou obcí, tak s Prahou, hlavním městem a městskou částí a pokusit se najít společný postup. My samozřejmě tuto aktivitu velice vítáme. Já už jsem s panem ministrem zatím neoficiálně o tom mluvila a jsem moc ráda, že se takhle osobně angažuje. Myslím si, že si to ta Bertramka velice zaslouží a teď čekáme na termín první schůzky. Vedení Prahy i ministerstvo se shodují na tom, že by usedlost opět měla sloužit veřejnosti. Podle Antonína Staňka aby navíc v případě, že se její technický stav zlepší, mohlo Národní muzeum zapůjčit Mozartově obci některé artefakty spojené s Mozartem či někdejšími majiteli vily manželi Duškovými. Natálie Forsterová, Televize Praha.